Takže čau, vítejte u tohoto videa a dneska to bude vlastně haul s číslem 3 a budu ukazovat 3 věci. A to už by bylo všechno, co jsem chtěla říct. Jo, ještě jsem mimochodem v jiném prostředí, takže byste mohli někdy vidět Vicky v této klaci. Ale teďka Vicky zalezla do domečku, jinak by tam možná i někdy uvidíte. Takže tak. A už jdeme na to. Jako první tady mám první boty v této sérii a to jsou tyto. Je to teda křiklavě růžová, ne, není to oranžová, ale je to vážně růžová, jenom to tak na videu vypadá. A je to teda takovýhle střih, nebo já nevím, jak to říct. Velikost je to 36 a tady na boku je vlastně guma a ta je oranžová. A mimochodem potrážka je takováhle obyčejná. A tyto boty budu nosit na léto a já jsem vždycky takovýhle střih jsem prostě vždycky chtěla, nebo prostě vždycky se mi líbil takovýhle z těch střih bot, tak jsem si vždycky přála mít a teď už je konečně mám. Takže takhle. Takže takovýhle hezký botičky. A pak ještě další věc je teda Ačko. Je to teda takovýhle Ačko, který znamená A jako Alexandra. Který teda znamená A jako Alexandra. A co bych jsem k tomu řekla? No, koupila jsem to ve Stoklase za 32 korun, mám takový pocit. No jo, za 32 korun jsem koupila. A mimochodem jsou tam všechny písmenka, takže pokud byste si přáli mít taky své písmena, tak můžete tam zajít, mimochodem jsou tam i tečky, čárky a ještě takový by tam mělo být takový to pofiderný A. Bude toho mít v popise, takže se běžte na něho podívat, abyste věděli, jaký A myslím. A jako poslední věc, ale ne nejhorší, je tady tato lepící pistole, se kterou se nemůžu zastřelit, ale můžu se s ní popálit. No, čekejte s touto pistolí DIY, teda jakoby ne hned, ale určitě někdy bude s touto pistolí DIY. A to jsem ještě řekla, jo, teďka vám ukážu vlastně výrobky, díky kterých jsem dosáhla pomocí této pistole. Jo, a mimochodem ještě jsem chtěla říct, že k té pistoli mi dala teta, nebylo to přímo v té jakoby krabici, ve které jsem to dostala, ale koupila mi k tomu ještě vlastně 80 náplní v jedné 40. Když se takhle podíváte dovnitř, jo, vidíte, takhle náplně, a když se takhle podíváte dovnitř, tak ani nevypadají, že by jich tam bylo 40, ale 40 jich tam fakt je, já jsem je počítala. A jedna náplň je teda takhle maličká a jako a nic, no. Tak a už jdeme na ty výrobky, co jsem z toho vyrobila. Takže jako první, co jsem vyrobila, je tato sovička, kterou je pro moji kamarádku, která si přála udělat sovičku, tak jsem jí udělala sovičku. No a mimochodem na tuhle tu sovu by mohl být DIY, pokud byste teda chtěli. A teda takováhle sovička. A jako další, co jsem vyrobila pomocí té lepící pistole, je tento věnec. Je to teda z takovýchhle chlupatých drátků, nebo já nevím, jak to říct. Nevím, jestli to znáte, ale určitě to jakoby znáte podle mě asi. A je to teda z takových jak kdyby kapesníků. Tady je vlastně z polystyrenový králík, kterého jsem nabarvila a přilepila jsem mu klobouček, vajíčka, ptáček, korálky. Tady byl ještě jeden korálek, ale ten mi spadl. Jako, nevím, on tam nějak nedržel, prostě ty ostatní tam drží perfektně, ale tam ten třetí ne. No a ještě tady takovéhle kuře a malinký kuřátko. A ještě takovýhle tenhle blbost. No a teda ještě je to obalené kapesníčkama růžovými a mně se to ten věneček strašně líbí. A mám ho tady na okně. Sakra.
Jo, ještě by se vám mohla ukázat jednu věc. A to je to, že jsem si koupila nový rámeček. Já už mám vlastně tady bílej, tak jsem si ještě koupila černý, ať mi to takhle hezky leží k sobě. A co si do toho rámečku dám, tak to ještě poprvé ani nevím, ale nějaký obrázek tam určitě bude. A sice ještě nevím co, ale něco určitě. A to už by bylo všechno k tomuto videu. Já se s vámi loučím a čau.